Strana 15, cvičení 3. Přečteme si zadání. Podle zápisu a náčrtku doplňte požadované údaje. Tak to udělejte. Jsme na opakovací stránce, už byste to mohli umět. Přerušte video a za chvíli se na to podíváme společně. Tak, video opět zapnuto, všechno doplněno. Tak jdeme na to. Víme, že bod P půlí úsečku AB. Přímka M je kolmá k úsečce AB a bod K je vzdálen od bodu A 3 cm. Hmm. Náčrtek. Tak já si tyhle ty věci musím tady trošku představit. Bod P půlí úsečku AB. To znamená, že délka úsečky AP, pokud je teda v prostředku, se musí rovnat délce úsečky PB. Tak, přímka M je kolmá, přímka M je kolmá s úsečkou AB. Takže tady je pravý úhel. A bod K je vzdálen od A, což je střed kružnice A, 3 cm. Takže délka úsečky KA rovná se 3 cm. Tak. AS. Tak se změním barvičku. Co je AS? No, AS je vlastně poloměrem kružnice, ale jak můžu zjistit jejího délku toho poloměru? No, jednoduše. Vlastně Ka, délka úsečky, je také poloměr. Tohle je také poloměr. 3 cm, jo? Kružítko, střed, opisují kružnici. Takže to je poloměr, takže 3 cm. A já tady mám zápis kružnice A se středem A a chybí tady poloměr, a ten jsme tady vyvodili. Takže to jsou ty 3 cm. Kružnice B se středem B a chybí poloměr. No, z čeho to vyvodím? Já to vyvodím z těchto dvou věcí, protože. Tady pomocí dvou kružnic je sestrojen střed a vlastně ještě přímka, která je kolmá k té úsečce. A to se dá udělat jenom tehdy, tyhle dvě věci najednou, pokud jsou tyto dvě kružnice stejné. No ne stejné, mají stejný poloměr. Jo? Jinak bychom kolmici se ale ne, neprotínala by ve středu. Takže i tahle vzdálenost musí být 3 cm a třeba i tahle vzdálenost. Takže poloměr kružnice B musí být také 3 cm, protože jinak bychom tohle narýsovat pomocí kružnic nedokázali. Oboje najednou. No a já jsem vlastně tady předpověděl ještě to další, BR rovná se BS a to jsou ty poloměry. To jsou ty poloměry. Tak fajn, samý 3 cm. Máte je tam také? Ano, jsou tam. No, tak co jsme si zopakovali? Zopakovali jsme si malinko jiným způsobem konstrukci středu úsečky za pomocí kružnic a vlastně i kolmice, která prochází středem nějaké úsečky. Tak můžete si to zkusit i narysovat.